Než budeš tu se mnou. Tak dobrý den, dneska ženské vysílání, ženská yoga. Tady mám kamarádku a ona se tady asi bude účastnit jako další zástupce našeho ženského světa, tak uvidíme, jak to tady s ní zvládneme. Dnešní yoga bude určená pro ženy, protože MDŽ je 8.3. roku 2022. A tak bych to chtěla jako takový dáreček ženám a veškeré nádherné ženskosti světa, která je synonymem míru, lásky, krásy, něžnosti, věnovat všem ženám, které se začínají tady v té virtuální tělocvičně se mnou potkávat. Takže než se poskládáme tady v tom přenosu, tak jenom připomenu, že jsme teda v mé pracovně, kde probíhají terapie, které dělám, terapie takového uvolnění z podvědomých programů, zrušení podvědomých programů. Já se jmenuji Jana Fedorčák van Kopenole a kromě jogy, meditací a dlouhých let břišního tance takovým léčivým způsobem jsem a teda teďka už 13 let takým individuálním terapeutem. Tak a vidím, že se krásně skládáme, někteří z vás jsou v práci, takže já to dnešní ženské cvičení se budu snažit ladit tak, ať to zvládnete i někde, možná ne všechny cviky, pokud se někde v kanceláři nebo pracujete. Tak. Jsem ráda. A ještě jsem zapomněla na důležitou ženskou věc, tu si hnedka podám, protože já jsem vás dneska právě k tomu cvičení vyzvala, když je ten ženský den, abyste se trošku nazdobili, protože to zdobení k ženám patří a podporuje i tu naši vlastnost zdobit ten svět. Takže doufám, že máte nějaké třeba radostky, které jste si na svém ženském těle dopřáli. Tak, pojďme, já si to, tedy ten můj kamerku dám tak, ať vidíte více postavy a tak, ať jsme dneska hezky a spokojeně rozcvičené. Tak, použijeme dneska, když je to takový ženský díl, použijeme více takových prvků z té mé praxe břišních tanců, protože spousta těch cviků je opravdu k ženskému světu velmi příznivých. My sice o těch orientálních státech, národech máme různé mínění, ale s jistotou, pojďme kroužit pánví, je to břišní cvičení, nebo cvičení břišních tanců, prvky břišního tance, velmi, velmi laskavé k ženství a probouzí ho překrásným způsobem. Jo, pojďme kroužit pánví. Hlídejte si prosím u toho kříže, které tlačíte dozadu. To je moc důležité, aby jste křížema jakoby zatlačili dozadu. Jo? Zkuste si to. Ne zadkem, ne toto. Toto nechceme teďka. Chceme, aby vaše kříže jakoby srovnali tardy tu lordózu, jo, to pro takové to prohnutí, aby to bylo co jak nejrovnější. A tenhle pohyb my potřebujeme najít a ten, když najdete, tak v tom se dneska snažte hodně cvičit. Možná si hnedka vnímáte, že vaše břicho se tím schová, ale zároveň se velice hodně aktivují ty vnitřní břišní svaly, které nám to tam drží v pevnosti a v pružnosti a jsou důležité právě tímto jednoduchým pohybem. Tak a já budu ještě trošku povídat o té ženskosti, protože já jsem si na dnešní díl nic nějak zvláštního nepřipravovala. Snad jen tedy ty ozdoby na sobě a kameny drahé a náramky a náušnice, protože to jsem se musela naučit ve svém životě nosit. Já jsem měla moji ženušku od toho dospívání takovou hodně vystrašenou, jak tam zmizel mi tatínek a tak dále. Tak prostě moje ženuška
nebyla, že přímo poškozena, ale zastrašena. Ale ty vaše ženušky ve vás, které dneska chceme probudit a pohladit naším cvičením, ty můžou být, jak vidím v praxích terapii, velmi různě nedovinuté, jako květinka, která třeba neměla ty správné podmínky. Pojďme ještě tou pánví hýbat zepředu dozadu, takovým podsazováním. Už jsem zažila ženušky, které se stávaly mužem, když třeba hned na začátku jejich příchodu rodiče chtěli kluka, anebo se chtěli tatínkovi zavděčit. Jo? Už jsem zažila ženušky vyloženě poškozené, které jakoby poškozovaly sami sebe. Zažila jsem ženušky různě nerozvinuté, ale s každýma, ať už při tancích, když jsme pracovali, pojďme houpat pánví, anebo při terapiích, se dá udělat zázrak a ta žena může rozkvést do své vnitřní přirozené krásy, kterou má nachystanou pro tento svět. Takže dneska celé to cvičení, milé ženušky, si užijte právě s tím záměrem a pocitem, že chcete tu svou vnitřní ženu pohladit. Klidně si takhle u toho houpání pánví ze zhora dolů hlaďte chvíli to bříško. Většinou si hladíme bříško, když dobře pojíme, ale teď si pohlaďte tu oblast vlastně dělohy a u těch ženských orgánů s láskou, protože tam je centrum vaší ženskosti prostě uhnízděné v tom těle. A když by tady cvičil teď někdo, dejte si tu ruku klidně i takhle ze zadu, z obou stran na tu oblast. Pokud tu cvičí někdo, kdo ten orgán nemá jakýkoliv, tak s láskou k té oblasti, která vlastně byla takto zasažena, je ještě víc to hlaďte. Ten energetický otisk těch orgánů tam stále je a vaše láska, celé to místo, ať už se stalo cokoliv ve vašem životě, prostě hladí a hýčká a energeticky to tam hojí. Jo? I když by ten orgán tam třeba nemusel být, ale většina žen samozřejmě má ty orgány tam, kde mají být a tou láskou je prostě teďka živte. Je taková jakoby taková pozice rukou pro dělohu, jo, a je to takovéhle spojení toho prstu a ukazováčku, kterou si vlastně na oblast dělohy přiložíte. Je to posilující taková pozice, kterou teď můžete použít, když to takhle houpeme. Tak já jsem ráda, že stíháte dělat lajky a moc vás také zdravím, že se ozýváte a dáváte srdíčka, protože to znamená, že vnímáte a že máte čas na sebe při tomhle cvičení. Zkuste to zrychlit a zatřepat vlastně zadečkem tak, ať úplně změkne. Šáhněte si na něj, jestli to máte měkké, protože k té ženě patří ženskost, měkkost. K mužům patří ta tvrdost, je to úplně stejné jako u pohlavních orgánů, protože to jsou vlastně znázorňující orgány té mužskosti a ženskosti. A k ženě patří určitá měkkost a uvolnění. Takže zkuste právě tím třepáním se uvolnit a pojďte takto s tím třepáním všechno napětí do země, do kořenů pustit. Představte si, že vaše nohy jsou spojené s kořeny v zemi, jako prostě schodil máte kořeny a jste spojené s matkou zemí, protože žena je přímé spojení s matkou zemí, má absolutně. Muži ho zprostředkovává. A zase od muže získává ty božské jakoby napojení. Tak pojďme a všechno napětí si dopřejte s tím třepáním, takhle uvolnit těma nohama do země. Je to velmi důležité cvičení. V těch břišních tancích se tomu říká šimi. A právě uvolňuje různé skupiny svalů. Tak zkuste zabouchat na střídačku patama o zem. Teďka zvedám na střídačku paty. Jo? Čuk, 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 čuk. Špičky zůstávají na zemi.
a zabouchá to ještě zase jinak a provibruje vám to celé to tělo. Zvedněte si k tomu ruce, zase je pusťte a stáhněte to napětí dolů. Tak, výborně. Zkusíme, milé ženušky, které máte sváteční den dneska, takže provouzíme a dáváme prostor naší vnitřní ženě, ať se ukáže ve své plné kráse, protože to je to nejlepší, co můžeme dát našim rodinám, našim partnerům, kteří se tím pádem stanou muži, a našim dětem, našemu prostředí. Tak, zkusme takový jiný pohyb a je to taková rotace. Tak jak byly rotany, jak byly na štíhlý pás, tak vy stojíte a jenom takhle vrtíte ze strany na stranu twistovým pohybem, tak jak víte, jak v pelíškách ten dušek, tak takhle nějak vrtíte a pořád si hlídáte ty kříže dozadu. Ano, ty kříže dozadu. Já tady mám svoji úžasnou mašinku Healy, už si ho vytáhnu. O tom v dalším videu. Úžasná věc, úplně skvělá. Tak, dneska to doufám už natočím. Tak, ale takhle vrtíte a je to teda v cvičení na štíhlý pás, to určitě a bezesporu, ale zkuste to vrtění i zrychlit. Je to docela náročné. Tady u tohoto cviku se neúčastní moc nohy, oni se jenom tak lehce přidávají, ale vrtíte. Pořád mějte kříže tlačené dozadu, jemně dozadu. Pokud byste se prohýbali, tak si můžete ještě jakoby neudělat moc dobře, jo? Takže tlačit dozadu a vrtět. Tím se vám krásně, i kdyby to bylo pomalé vrtění, tím se vám krásně rovnají poměry tady v těch křížích a v celé té oblasti jo, těch spodních čaker a krásně se to tam masíruje. Tak, výborně. Teďka roztáhneme křídla, vytáhneme se nahoru a zase ty křídla spustíme. A uvědomíme si, milé ženy, že ty křídla máme, že jsme krásná prostě nějaká bytost, která se může rozletět. Přidejte k tomu své nohy, nádech a výdech. Přidejte k tomu i hlavu a podívej se nahoru, jo? Jak jsem říkala, jsme dneska v mojí pracovně, kde právě dělám terapie. Teď se teda hodně dělají terapie i online, jak si lidé zvykli, ty online práce. Ale občas samozřejmě, nebo často půl na půl někdo přijede. Takže to tady máme takové barevné, ale ta práce se dá dělat na dálku i na blížku. Tak, nádech a výdech pořádně. A přidej si úplně o výdech dolů, jo? Bříško stažené, když jdeš nahoru, nádech a výdech, bříško jemně stažené, aby to hlídalo ty kříže, nádech a výdech, perfektní, perfektní. Teď se zvedni pomalinku, vyhrbeně, obratel po obratli, klidně si sáhni na svoje stehna, tak, výborně a jsme nahoře, trošku víc prodýchané, výborně. K pánvi se ještě vrátíme a stoprocentně, ale teď si trošku rozproudíme energii v kloubech. Každý den bychom měli klouby takhle zakroužit a na obě strany promazat všechny velké klouby. A my to dneska, protože máme dneska ženské cvičení, ženský svátek, tak to budeme dělat hezky, něžně, s ženskou grácií. Zkusíme to tam dát. Kdo z vás u těch pohybů zjistí, že tu ženskou grácii nemůže najít, tak to je tím, že na tu ženu málo dbáte. Takže zkuste tu něžnost do těch pohybů dát a být teď takové tanečnice. Teď jenom kroužíme vlastně svými zápěstími a malinko si s tím hrajem a je to hezké. Když k tomu žena dodá ještě hezký výraz, hezky se k tomu tváří, tak už to samotné určitý tanec, který může probíhat i ve vašem běžném životě, žena by měla tančit. Tak, kdo z vás zapomněl tančit, pojďme lokty, tak si honem vraťte tanec do svého života. Nemusí to být jenom, že chodíte na diskotéky, ale že si trošku zatančíte doma a zavrtíte a budete chodit v rytmu, který cítíte.
Je to na té ženě znát, když ona místo chůze životem tančí životem. Moje stránky se mnou tančímživotem.cz. Tak a pojďme pěkně prokroužit vaše ramínka a zas to udělejme krásně žensky. Protože pamatujeme, dnešní naše půl hodina, nebo jak dlouho budeme cvičit, je prostě ženská. A schválně neříkám, že to bude přesně půl hodina, protože je to ženská chvilka a ona, ta žena, úplně nemusí ten čas tak přesně, úplně naše vnitřní žena vnímat. Ona jede podle svých vnitřních hodin, že jo? Chci jenom, pojďme dopředu a dozadu ta ramena a u toho se hladíte. A klidně k tomu celému pohybu přidejte takový hloupavý, hladivý, vlnivý pohyb celého těla. Uvidíte, že když to pustíte, tak najednou se přidají i boky, jak je hladíte, tak tím spíš. Přidají a půjdete i do kolen, půjdete ze zhora nahoru, ze zhora dolů, jo? Půjdete prsama, hrudníkem. Najednou se to celé rozvlní a roztančí. Jo, nebojte se nechat to tělo, ať se projeví celé. Podél nebo okolo svalů jsou takové blanky, jmenují se fascie. A právě těmi vlnivými pohyby, kdy přidáte celé tělo, nebojte se nic. Musí to být hezké, pokud cvičíte v kanceláři. Myslím si, že se na vás kolegové moc rádi dívají a klidně vám tu půl hodinku na to cvičení dají. Tak je to pro ně a pro pružnost těla velmi dobré. Jo? Vidíte, jak jste elegantním pohybem procvičili klouby a ještě navíc jste procvičili ženskost. Tak, jako byste plavali na znak a podíváte se za tou rukou. Ťuk, ťuk. Podíváš se za tou rukou, tak, výborně, výborně, a podíváš se dopředu, tak, tak, výborně, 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 jako by si tak, jako zase cvičila nebo plavala kraula, tak. A teď krásně žensky, pojedeš rukou podél osy těla, prostě si představíš osu těla, dáš palec k nosu, a krásným způsobem pojedeš osou těla a necháš zase to tělo, ať se přidá k tomu pohybu. Půjdeš třeba nahoru, dolů, do kolen, půjdeš třeba velkým obloukem, anebo maličkým, stydlivým, jenom od čela k třeba k bříšku, anebo velkým pohybem někde z nebe až k zemi. Prostě zkusíš ten pohyb. Takhle nádherně vytančit, můžeš se u toho i zaklonit, i předklonit. A takový jednoduchý pohyb ti dovolí udělat spoustu, spoustu práce se svým tělem. Můžeš jít takhle do stran, celá se zahoupat, stále držíš ten paleček někde u osy těla. Výborně, výborně, cítíš, jak tvé tělo začíná krásně otvírat všechny ty cestičky. Tak, teď si představ, jak se otevřeš náruč a schovíš se do malé kuličky a schováš čelo k bříšku. Nádech. A výdech, schovej se i to, žena někdy potřebuje se schovat dovnitř. A může se ukázat, jaká je hvězda tomu světu. Zase tu ženskou svoji schovej. A zase se otevř úplně a podívej se do stropu. Taková jsi malá a potřebuješ být v sobě. A taková jsi velká, otevřená, perfektní krása. Zase si uvědom, jak máš kříže, jestli se neprohýbáš. Ženská bolest je toto prohýbání. Všechny orgány se pak postaví jinak v bříšku a tady nám roste břucho. Jo? Takže kříže dozadu, zatáhnout, udělat dlouhé kyčle, vytáhnout se nahoru. Hlava míří úplně do nebe. Tak, máte těžké lokty a povolená ramena. A krásným způsobem, takhle vytažená, když jdu jako po kladině, tak jdu s hrdým postojem. Nemusím mít úplně vypnutá prsa, ale jako takové tajemství to mám schované.
Ale jdu krásně, zkus si to dopředu i dozadu, hrdě, otevřeně a uvolněně. Dlouhé kyčle, kříže dozadu, nožka před nožku a jde někdo hrdý, jde prostě tygřice s pevným pánevním dnem. To pevné pánevní dno si ještě dneska procvičíme. Jak jsem slíbila, vím, že někteří nejste doma, někteří jo a někteří ne, takže my si teďka ještě procvičíme to tak, abyste viděli víc teda postavy. A dneska v té pracovně samozřejmě mám menší prostor, ale zase to tu mám barevnější než nahoře, tak je to takové lepší. Teďka si takhle se postav trošku s nohama od sebe. Takhle se postav a můžeš, pokud to zvládneš, tak buď na celých nohách. Tak počkejte, já ještě malý linko snížím, jenom na knížkách, víte. Takže hledám tu správnou pozici, abyste viděli co nejvíc. Tak. Takže nohy ideálně mět celé na podložce. Když to nejde, protože vím, že někdo z vás pružný prostě není ještě nebo začíná cvičit, hlavně si z toho nedělejte žádné vrásky, no to už vůbec ne pro naši krásu, ale chvalte se za každý malý pokrok. To je pro ženu nesmírně důležité. Tak, chyťte si ty nožky a takhle, chyťte si ruce společně, spojte si ukazováčky a natáhněte se do dálky, co nejvíc k zemi. Jo? Prostě protáhněte páteř, mějte dlouhou páteř, a dýchejte do ní nádech a výdech, jo, nádech a výdech, perfektní. Až cítíte, jak to tam celé se protahuje, propíná. Nádech a výdech, tak. Teďka ale se spojíme ruce pro krásná prsa, která jsou také synonymem naší ženskosti. Zatlačit lokty proti kolenům, stáhnout pánevní dno, stáhnout s nádechem a vytáhnout se celým tělem vzhůru. Nádech, rovná záda a výdech povolíš. Nádech, dlouhá, rovná záda, stažené pánevní dno krásně cítím, povolím. Nádech a zlatá léčivá kulička běží od kostrče nahoru po všech obratlech, zlatá léčivá kulička s nádechem nahoru a s výdechem dolů. Stáhni pánevní dno, zlatá léčivá kulička běží nahoru po páteři a pustíš, ona zase půjde dolů. S nádechem stáhni zlatou léčivou kuličku krásnou přes celou páteř a povolí dolů. Perfektní. Teď se v tom širokém dřepu takhle rozhýbej. Takhle se zavlň. Budeme dneska, protože je to fakt pro ženy udělané cvičení a samozřejmě muži můžou cvičit s námi. Oni mají taky vnitřní ženu. Stejně jako my máme svého vnitřního muže, jo? Máme obě energie v sobě. A takže se zavlň, chytni si ty ruce a udělej takové vlnky. A k ženě právě patří vlnky, právě ta pružnost, právě taková ta vlnivá měkkost. Jo? Takže zkuste ji tam přidat do toho cvičení. Tak můžeme si tuhle ruku, jednu ruku, takhle předem, ze předu strčit dozadu, jo? A tu druhou ruku chytit a zkusit těma rukama se dotknout. Vidíte, tady mi trčí koleno, doufám, že je ho vidět. Takhle mám ty ruce spojené. Já vím, že někteří z vás to neudělají, tak zkuste jenom přiblížit ty ruce a víte, že máte metu, jak se protahovat, jo? Tak výborně, podívejte se pěkně za ramínko. Perfektní. Spojíme ruce a vyměníme. Druhá ruka, druhé koleno. Spojím vzadu, protáhnu se, podívám se. Dýchám zhluboka, otvírám hrudník. Tak podívám se dopředu za jedno ramínko, podívám se za druhé ramínko. Celé to protáhnu, skvěle. Teď si ty nožky, můžu se malinko zvednout, a ty nožky, počkejte, já si to zase dám, ať mě vidíte, ty nožky, tak. Ty nožky teďka dáte patama k sobě a špičkama od sebe, vidíte? Tak, dáme si ruce takhle před ty nohy a zkusíme takovou žabku. Nádech, výdech, jo?
Nádech a výdech. Přitom paty se zvedají, vidíte? Nádech, výdech, ano. Můžete ty ruce mít i takhle trošku od sebe. Zkuste, je to perfektní cvik a možná cítíte, jak si masírujete celou břišní oblast. Musíte opravdu makat i tím pánevním dnem, krásným způsobem. Se tam jako pumpa celé napumpovává. Je to zároveň jeden z cviků kundalíny jógy, který vám právě tu kundalíny sílu posílá po celé páteři od kostrče vzhůru a tím zvedá naši úžasnou energii nahoru. Tak, já budu malinko hlídat čas, protože já jsem schopná cvičit hodinu a je mi jasné, že vy třeba hodinu nemáte a upřímně už je 27, jo, 8:27, takže musíme trošičku ještě pár cviků a nechat vás zase v tom celodenním procesu. Já vás poprosím, je vás tady nádherně hodně. Pojďte udělat motýlka, spojíte si nožky, uvolníte takhle od sebe kyčle, aby se vám to tady celé uvolnilo. Abyste chvilinku na konci zůstali na tu společnou, jakoby kraťonkou meditaci. Vyšleme spolu těmi našimi, já nevím, kolik to bude, 30 myslí, krásnou vizi pro ten svět. To je vždycky moc hezké. Takže uvolněte takhle pěkně a teďka jenom posuňte ty nožky kousek od sebe a pozice diamantu je taková. Nejdřív uděláme želvu, to znamená, že strčíte ty ruce pod ty lítka a takhle se k ním přiblížíte. Tohle jako uděláte krunýřek jako želva, jo? Nádech, výdech. Tak, perfektní. Perfektní. A diamant, jímž jste, a možná si to málo uvědomujete, proto je třeba si na to vzpomenout, je takový, že ty ruce strčíte pod stehna. A zkusíte se tam trošku... To tak, ono to vypadá šíleně, ale jde to a vypadá to nádherně potom. A teďka toto, tomuhle se říká pozice diamantu a vy si u toho prosím uvědomte, že jste jedinečný diamant, jedinečný kámen, jakoby, který může zářit a svítit svým vlastním světlem. A to právě ta ženskost ve vás krásným způsobem rozsvítí zevnitř. Tak, ještě uděláme cvik na naše oživení pohlavních orgánů. Ten znáte, ale... A vůbec, uděláme i kočičku, protože to k nám dneska patří. Takže nejdřív vás poprosím, abyste šli do pozice kočky. To znamená nožky na šířku boků, ruce taky tak nějak rozumně. Tak a pojďte nádech pěkně prohnout a výdech úplně se vyhrbit. Od kostrče až po hlavu. Já vím, že to děláme často, ale ten cvik je prostě báječný a úžasný. Pokud sedíte, nemůžete na zem, dělejte to na židli. Jo, dělejte to na židli, pokud jste někde v kanceláři. Tak, a pokud můžete být na zemi, buďte a uděláme jakou sexy kočičku. Já bych jenom chtěla podotknout, že budem končit za chvíli, že my máme v létě vždycky chorvatské pobyty v naší kanceláři tady Ostravskou Duhatur a máme tento rok už 3 týdny na jaře a 3 týdny na podzim. Už se docela lidi hlásí. A po ráno cvičíme a pak máme volno, maximálně se večer potkáváme. Je to krásné spojení vždycky skal a moře. Takže je to na mých stránkách, tančím životem, jo? Kdo byste chtěli cvičit v létě. Tak a pojďme kočičku sexy. To znamená, že nejdřív budete lízat mlíčko. Jo? Budete celým tělem pružně, si uvědomíte, já tady mám ten gauček. Budete celým tělem takhle fasciálně protahovat a budete dbát na to, aby ty kříže šly fakt nahoru dolů. Aby celé to tělo se zapojilo úplně poctivě do toho pohybu. Pak to uděláš opačně, opačně pěkně. Musí to jít tak, že to teče úplně po těch fascích, celá ta pružnost teče celým tělem. Tak. My teď přidáme takové kolo hrudníkem. Kolo hrudníkem, nic jiného, jen kolo hrudníkem. Na jednu i na druhou stranu.
Já tomu říkám sexy kočička, ale pro ten dnešní díl kočičí a ženský se to krásně hodí. A ty dva pohyby teďka spojíš, je to makačka a je to prvek z flirt dancu nebo ze striptizových tanců, jo? Takže ze strany na stranu tu kočičku takhle do stran uděláš. Protože když se cvičí, tak se člověk tváří různě a heká, ale ty striptizové tanečnice se u toho ještě nádherně smějí. Takže to můžeš prostě vyzkoušet. Je to makačka. Naučit se tyhle věci. Zkus si to na jednu i druhou stranu. Zjistíš, že to je na každou stranu trošku jinak, jo? Perfektní. Tak a jak jsem slíbila, pohyb pro oživení, jako samozřejmě pohlavních orgánů, ale oživení vnitřních orgánů vůbec. A to je vznešený a hrdý holub, tím už budeme dneska v podstatě končit a pak si spolu na chvilku zameditujeme, jo? Tak. Takže jedna noha je dopředu, vy na ní klečíte, jo? Já to dám tak, ať to vidíte. Vy na ní takhle klečíte a druhá je natažená vzadu. Jde nám o to, že tady se nám protáhne psoas. On tady uvnitř, vevnitř je takový dlouhý sval, který spojuje nohu s břichem. A ten mi potřebuje mít protažený, protože vytáhni se pěkně, hrdě se vytáhni nahoru, protože se mu říká sval duše. Je emocionální. My ženy jsme nesmírně emocionální, víc než muži. Při každém tom emocionálním nějakém nepříjemném zážitku se nám ten sval jako první stáhne. To je reakce těla. Proto taky jdeme na záchod třeba při nějakém šoku. No a on tam zůstává často takhle stažený. Tímhle cvikem ty ho dáváš pěkně do pružnosti. Zvedni si, pokud to jde, nožku a ještě s ní takhle trošku si pohrej. Kdo je hodně pružný, tak si to takhle ještě může spojit. Je to takové krásné na fotku. Kdo není pružný, tak vůbec se nějak nekritizujte. Pochválte se, že cvičíte. A prodýchávejte tuto oblast. Jo? I kdybyste byli jenom takto a vůbec jste víc nemohli, nebo na zemi. Prodýchávejte tuto oblast. Jo? Kdo může, spojí si ještě ruce vzadu, za týlem. Podívá se krásně do nebe. Nádech, výdech, pust ten nádech, výdech do celého těla. Celé to prodýchej, ať ta prána léčivá může úplně tě celou pěkně protáhnout. Jako dárek světla, jako proud světla tě protáhne. Tak, pomalinku, teďka můžeš ještě jenom si tak lehnout, jako ležící holubice na zem. Dát si ruce takhle na pařátky můžeš. Vydechnout všechno napětí, co tam ještě kde bylo. Klidně nahlas hekni, to je v pořádku. A uděláme to na druhou stranu. Takže se krásně tady na tu pokrčenou nohu, na bul, tak tu zadní dej rovně. Můžeš zvednout ty ruce v týl, podívat se do nebe. Nádech, výdech, pomalu, nespěchej. Proud světla teče do celého tvého těla, tady všude ti to protéká a otvírá různé staženinky, které tady těma různýma emocionálníma záležitostma mohly vzniknout. Nádech, výdech, nádherný a skvělý cvik, hrdý holub královský. Kdo zvládne, pohraje si s nohou, jo, kdo úplně zvládne, tak si ty ruce chytí ještě, jo. Tak, nádherný cvik. Vůbec nejde o to, kam až dojdeš a jak u toho úplně vypadáš, když začínáš cvičit, jde o to, aby se cítila krásně a dobře. Perfektní, pak ležící holubice se položí na tu nožičku, ruce můžou být na pařátky, uvolníš se, pustíš napětí, které by tam všude mohlo být. Tak. Já vím, že už určitě už uběhlo víc než půl hodinky, takže to by nám pro dnešek jako společné cvičení stačilo. Ale vy z vás, co potřebujete ještě chvíli cvičit, tak určitě si udělejte si jakýkoliv pohyb potřebujete. Nacejte se na svou ženskost, na svou ženušku a navnímejte, co potřebuje. Nejúžasnější cvik je svíčka.
Já ho teda ještě jako při tom povídání udělat můžu, pokud i vy chcete. Já miluju udělat si ráno svíčku, protože ona je pro mě nesmírně úžasný cvik. Dívejte, když neumíte nějak zvlášť cvičit, tak lomená svíčka je prostě výborná pro ženské orgány. Tady toto, chytneš zadek a držíš. Kdo zvládne, tak svíčku vytáhne až do nebe a hlídá si, aby brada masírovala právě štítnou žlázu nebo tam ten dolík a dechem masíruje štítnou žlázu. Já si s tou svíčkou vždycky pohraju, že si třeba dám jednu nohu, druhou nohu dozadu, jo, pobudu si v pluhu. Takže to už teďka nechám na vás. Ale každopádně nejděte dolů dřív, než dořeknu toto. Svíčka je nesmírně důležitá na konci tím, že vy musíte jít dolů pomalu a nezvednete hlavu do té doby, než máte všechno na zemi. Čili vy jdete dolů pomalinku s mezipolohou, jo, pomalinku, a to je na té svíčce pomalu to nejdůležitější, abyste takto šli dolů. Tak, jo, takže toto vás upozorňuju. Svíčka je skvělý ženský cvik, prokrvuje vám nádherným způsobem i tvář, takže budete stále krásné, když ji budete dělat denně. Já ještě třeba mám ráda tady tenhle ten mostík, kdy si chytím ledviny. Ale svíčku vždycky dělejte tak, že si ji užijete a nebudete spěchat. Jo? Všechny prvky jógy, a teď to říkám zvláště, když máme ženskou hodinu, tak všechny prvky jógy byste měli ukončovat velmi pomalým pohybem, aby ten efekt z toho prvku se nestratil. Tak teď si spolu sedneme do takové meditace, krátké, kraťonké, nebojte, a zvládneme to všichni a vyšleme nějakou nádhernou vizi. Protože tenhle svět, víte, se mění a z toho mužského pojetí, které sebou nesly i ty války, se mění na jakoby to správné rozdělení rolí, které to tu má mít. A pokud, já to znám z těch terapií, pokud se žena stane ženou, a vždycky, když se vracíme i k těm klientům do dětství a tam pak opravíme vzorec té mámy, která to kolikrát neuměla, a vnímáme tu ideální mámu, která je opravdu ženou, tak se všechno v té rodině změní. U vás v rodině, ve vašem světě, když vy najdete svou ženu, necháte ji rozkvést tou moudrostí, tou ženskou, jakoby tím spojením s tou zemí, tím, že si dovolíte být i emocionální a být smyslové, budete v těle, to je pro vás, pro vaše muže, velkou inspirací pro celou rodinu. A muž bude moct teprve v té chvíli se stát tím mužem s velkým M, s velkým ším, pevným velkým mužem, který bude ochráncem rytířem. Musíte to vy najít jakoby v sobě ten požadavek, najít tu ženušku a ten muž už pak ví, co má dělat. Opravdu to funguje velmi nádherně. A pro tuhle tu záležitost teď uděláme malinkou, krátkou vizualizaci. Já vám napíšu víc pod video a najdu vám dneska nějakou krásnou ženskou meditaci, kterou vám pod to video dám. Takže si ji klidně udělejte nebo pustíte takhle i k práci. Ono to podprahově půjde. A opravdu s láskou k sobě dneska ten den stravte, s láskou k té vnitřní ženě. My teda teď cvičíme zase břišní tanečky v Orlové v úterky. Dneska teda nejsou, jak klidně se můžete přidat, pokud jste zblízka. Tak, dobře. Kdo budete chtít jakákoliv má videa ohodnotit, taky je dole číslo. Budu moc ráda, děkuju pěkně. Já budu se snažit pokračovat dál v těch cvičeních aspoň 3x týdně a včas napíšu, kdy cvičit budeme. Jo? Teďka možná to bude až o víkendu, ale já to napíšu na svůj profil. Teďka vám to neumím říct, jo? Tak, pojďme na chvíli zavřít oči. Všechno bude vždycky na mém profilu. Tak, zavřít oči. A na chvilinku cít uvolnění, máš hlavičku uvolněnou, těžkou, ale ona sedí na správném místě, takže tě netíží. Úplně rovná záda, povolená ramena, pěkně rovnou páteř.
Ruce těžké, dlouhé, proudí jimi ta prána, ta kosmická síla. Sedíš pod vodopádem nesmírné kosmické lásky, síly a milosti. A ona teče a protéká nejen okolo tvého těla, ale protéká tvým tělem, buňkami a atomy tvého těla. Je to nekonečně laskavý vodopád milosti a lásky. A kteroukoliv část těla ty uvolníš, tam tudy to protéká ještě více. Vnímej uvolněný celý trup a smějící se vnitřní orgány, které postupně uvolňují napětí. Projdi celé to tělo vnitřním zrakem a vydechni. Uvolnění, láska, milost, světlo. Řekni si, miluji tě, holčičko moje, miluji tě, tělo moje. A podívej se dovnitř celých těch procesů, jak to tam nádherně funguje a oceň to. Nechej protéct tu životní sílu až do tvé pánve a tam ji nechej, ať jí nateče nesmírně hodně. Do oblasti tvé dělohy, kde se to začíná rozsvěcovat, tam máš takové silné, krásné, zářivé jezírko životní síly. Někde okolo tvé dělohy a s každým nádechem, ať to jezírko zvedá hladinu a svítí do celého těla. Vnímej svoje napojení na matku zem, kořeny, které z pánve a svých nohou máš do země. Matka země s tebou mluví, jsi její dcera. A máš všechny mechanismy, které má i ona. A ona ti je ráda propůjčuje a je tu pro tebe. Ta pevnost, ta jistota, ta síla a výživa matky země se stává pevností, jistotou, výživou, ženskosti. A stáváš se taky matkou zemí pro tvou rodinu, pro tvého partnera, pro tvůj svět. Skrze tebe ona tu sílu může projevovat. A ráda tě vyživuje, ráda tě hýčká ve své náruči. Vnímej uvolněné nohy, chodidla, spojení se zemí skrze nohy. Tak a nacit se někam doprostřed svého těla, na tu tvou vnitřní ženu, která teďka mohla vylézt, ukázat se, tancovat, je nádherná. Podívej se na ní, řekni jí, možná jsem na tebe zapomněla, ale miluju tě a chci, aby jsem o tobě věděla, aby jsme spolu komunikovali, ty moje vnitřní ženo nádherná. Nechejte jí, ať se ukáže, ať vyleze, pokud je někde schovaná, ať se ozdobí, vidí, v čem přišla oblečená, dovolí, ať si obleče nejnádhernější šaty, které se k ní hodí, ať se ozdobí tak, jak potřebuje právě ona, ať má vlasy, jaké potřebuje mít, vidí při tanci, vidí při pohybu a uvidíš takové nádherné, spokojené, sebevědomé, láskyplné vnitřní ženě, se určitě potom velmi brzy objeví i ten nejnádhernější partner, který k ní pasuje, který k ní chrání, možná že ho tam i vidíš, který obdivuje a pro kterého ona je královnou. Je to takový vnitřní král a vnitřní královna, které teď můžeš nazřít a oslav tu královnu. Má dneska svátek, dej jí na hlavu korunku a raduj se s ním a ten obraz ještě vylepši. A takovéto ženy nádherné, které svítí do všech stran, tak vnímej, jak v tom světě se probouzejí a jak přejí světu lásku, mír, ochranu života, na všechny strany chrání své děti, tak jako matka země a otec vesmír. Vnímej ty nádherné ženy, jak přejí, jak se chytly za ruce okolo této země koule, jak jsou překrásné nazdobené ty naše vnitřní ženy. A stojí okolo tady té matičky zemi a přejou tu lásku, tou ženskostí posílají to světlo všem bytostem na planetě. Pro mír, pro ochranu života, pro to nejlepší v nás, pro to, abychom našli ty naše nádherné lidské povahy a základy v nás, abychom je projevovali, aby svět byl na základě toho překrásného ženství, laskavý, překrásný, plný vůní, světla, barev, vychutnávání si života.
Uvažte dnes něco dobrého pro svou rodinu a vychutnávejte si, jak krásně tančíte tím svým světem. Můžete pomaličku otevřít oči, užijte si dneska s láskou a světlem ten dnešní ženský den a jako královny tančete svým životem. Já napíšu víc pod video a potkáme se brzy zase. Já napíšu ještě který den, myslím si, že to bude jeden z víkendových dnů. Ahoj, ahoj a klidně pošlete ty videa vašim kamarádkám, pokud cítíte, že potřebují taky si takhle pro svou ženu jakoby zacvičit. A děkuju, že jste tady byli a že jste tak úžasné a nádherné. Ahoj, ahoj a krásný den.